Blbosti se odpouštějí snadno. Jo, nikdo z nás nemá problém prostě mávnout rukou nad tím, když já nevím, co nějak někdo víceméně cizí vám vynadá někde v obchodě nebo něco, tak si říkáte, jako blbý, no ale tak to je jako v pohodě, že? Ale čím víc to bolí, to je prostě logická nepřímá úměra, tím těžší je to odpuštění. Čím hlubší je ta rána, tím to odpuštění je prostě složitější, bolestnější, tím větší jako síla je potřeba k tomu ho najít. Oni vychovali takhle a fakt nic jiného neumí a ani nenapadne, že by mohla dělat nic jiného. Ale já, jak jsem dělala s těma cikáckýma dětskama, tak to jsou standardy. Oni se od malička učili.